Přátelé, moc vás zdravím. To je fotografie z Medjugorje, kterou já mám na facebookovém profilu. Je to z vrchu zjevení na západ slunce nad vesnicí. A já vám chci popřát hezký předvečer štědrého dne, ale možná to zveřejním až ráno, tak v tom případě hezký štědrý den. A chci vám říci, že už jsem se trošku sklidnil z těch věcí, z toho všeho, co se tady teď odehrávalo u nás v naší zemi, že už se mi zase vrací náznak radosti a že když teda máme ten štědrý den, tak jsem si položil otázku, co to je ta štědrost. A teď nemyslím štědrost naše, ale štědrost boží, štědrost prozřetelnosti. A uvědomil jsem si, že největší štědrostí jsou zážitky. To, co se nám děje. A že vlastně pozoruhodným darem štědrosti byla i ta otřesná událost, která se stala před 3 dny 21. prosince. A táhne mi to hlavou, přemýšlím nad tím. Moc vám děkuju za reakce na to video, které jsem natočil v noci před kostelem svatého Antonína. Má 31 minut a 31 vteřin a 31 tisíc zhlédnutí. Zvláštní souhra čísel pro toho, kdo má čísla rád. A chtěl bych vám říci, že už jsem jako trošku vystoupil z toho nejtěžšího emočního šoku, ohromení a že se maličko už začíná měnit můj pohled na tu věc. A když to řeknu velmi v laskavosti, tak bych asi řekl, že možná už by bylo vhodné, aby se policie méně chválila a méně nám vysvětlovala, jak to udělali dobře, protože je tady 15 mrtvých. To je neoddiskutovatelný fakt a je tady spíše čas zamyšlení se, proč se naše vláda a naše policejní orgány a ministr spravedlnosti více starají o ty, kteří to nechtějí, než o ty, kteří to potřebují. Jsou tady perfektně propracované systémy na zachycení odlišných názorů, ale neuměli zachytit takovéhohle člověka. Nejsem odborník. Ale chápu, že to není jednoduché. Ale jsou tam velmi podivné okolnosti a budu rád, když se o tom bude hovořit. Já jsem daňový poplatník a ten výjezd té policie a ti vyšetřovatelé jsou placeni i z mých daní. Tak ať mi prosím pan Semper a manipulátoři.cz a kdokoliv další neříkají, k čemu se smím nebo nesmím vyjadřovat. Budu se k tomu vyjadřovat, protože mě to zasáhlo a protože se mě to týká. Pak jsem si, přátelé, uvědomil, jestli i tohleto je součást štědrého dne, tahle otřesná zkušenost, tak co nás má naučit? A vzpomněl jsem si, přátelé, na starý francouzský film z roku 1955, natočil to renomovaný tehdejší francouzský režisér Christian Jacques Jacques, a není teda jako přípuzný tady naší Kačenky, a nebo je. A ten film je krásný. Ten film vypráví o tom, přátelé, že kdesi u Toga zrozkotá francouzská rybářská loď o 10 námořnicích a nezrozkotá. Ocitnou se v ohrožení života těch 10 námořníků. A krátkovlnou vysílačkou vyšlou zprávu do éteru a zachytí ji radioamatér v Paříži a pošle ji dalšímu radioamatérovi, tuším, že do Norska. A pak se to dostane přes celý svět, přes radioamatéry v roce 1955 zpátky do toho Toga,
a nějaký snad místní lékař pochopí, že podle těch náznaků se posádka otrávila botulínem, to znamená asi zkaženou konzervou. A vlastně oni je zachránějí. A ten film, který se už možná jeví z dnešního hlediska trošku naivní, ono to dokonce vyhrálo cenu v komunistických, tedy Karlových Varech na Mezinárodním filmovém festivalu v roce 55, to byl velmi tuhý komunistický režim, protože to podporovalo tu socialistickou myšlenku, alespoň tedy fiktivní. Ale mě to, přátelé, připomíná tu moji vizi z Amazonie, z rituálu, kde jsem uviděl, že tenhle ten svět je jakoby oblepen, obestřen sítí lásky. A tak, jak si pomyslně v tom filmovém příběhu ti radioamatéři podávali zprávu o potřebě pomoci, tak my, prostí občané dneška, máme vyzařovat mikrovlnné záření srdce amatérské, lásky, pochopení. A že tohle to je nesmírně těžká až otřesná lekce pro nás, pro naši společnost, kam vede nevraživost, kam vede neláska. A já jsem v tom videu před kostelem svatého Antonína vyjádřil možnost přesvědčení, že každé plivnutí, každá jedna nenávist, každý rozbroj, který vypustíme, tak vlastně přispívá negaci. Negaci, která pak vyústí do takovéhohle průseru. Já měl dneska o tom nádherný dlouhý telefonát s Markétou Vostrou, astroložkou a terapeutkou. A chtěli jsme si, přátelé, nejdřív jenom tak popřát Vánoce. A pak prostě jsme se rozpovídali a shodli jsme se na tom, že, a to bych s váma rád sdílel, že zlo je skutečné. A každá špatná myšlenka, každé špatné, a to je fakt nesmírně důležitý si uvědomit, že to nejsou jenom nějaké ezořeči, buďte hodný, hezky myslete, nemyslete špínu, neflusejte po sobě, lidičkové. To je skutečný. A teď na Štědrý den si to připomeňme, že vlastně podobně, jako se neuklízí třeba v bytě a tamhle pak najdete někde v rozích takové podivné chuchovalce. Já relativně uklízím, tak je tu naštěstí nemám, ale při pozorném pohledu bych je jistě někde v předsíni, v koupelně na záchodě možná našel. Všichni to známe, najednou se tam něco začne tvořit. A přesně takhle, přátelé, po každém negativním slovu, hnusu, myšlence, se někde tady začne povalovat fyzicky kousek zla. To nezmizí hned. A to zlo hledá nejslabší článek. Ono se nenabalí na silného, na toho, kdo je v dobru, v lásce, cítí světlo. Nabalí se na těžce zkoušeného. Nabalí se na nejslabší článek. A to se stalo s tím Davidem. A patrně nelze dostatečně zdůraznit důležitost, jakoby vlastně pochopit, že my už takhle nemůžeme dál. Už není možno touhle nenávistí, pliváním po sobě, osočováním za odlišné názory pokračovat. Pak jsme hovořili o tom, že Markéta stejně jako já měla pocit, že je jí líto i duše toho vraha. A já jsem říkal, ona neviděla to mé video. Já jsem říkal, Markéto, to je neuvěřitelné, jak podobně o tom přemýšlíme. A je mi to opět svědectvím, že čerpáme z vláken téhož klubíčka lásky. Ze stejného zdroje zachytáváme vlákna pravdy, vlákna lásky. Já jsem za to, Markéto, moc rád, říkal jsem, když u člověka, kterého považuji za vedoucího, na kterého si vážím,
vidím podobné a mě potvrzující poznání. A sice, že opravdu ta duše projde peklem a že už teď si zaslouží naší vlastně jako milost. Protože nejsme to my, kdo jí bude soudit. A já jsem říkal, Markéto, víš, co je krásný? Tam je na tom mém videu z té noci hned 21. v tuto chvíli asi 300 komentářů. A pro mě je obrovskou posilou, že vidím, že naprostá většina, a řekl bych, že skoro všichni, chápou tu myšlenku té pomoci i té padlé duši, nejen těm zabitým. A vlastně v tom já spatřuju ten posun nás. Jasně, četl jsem někde v diskuzi, pochcel bych jeho hrob. Jo, jasně. Jo, někdo to psal. Vynechal jedno písmeno, dal tam hvězdičku, aby mu to robot nesmazal. Ale mnohem krásnější je ten pohled. Jsi padlá duše. Projdeš si velice těžkou konfrontací s bolestí, nejen těch zabitých, ale on to všechno, ta duše, to vědomí, to ucítí. Bolest zesnulých. Bolest i těch zasahujících všech. A tak jsem říkal, Markéto, to je ale krásný. Že lidi začínají chápat věci i v této rovině. A jak jinak má vypadat lepší, vyšší společnost? Jak jinak má vypadat Štědrý den 365 dnů v roce? Rozumíte? A jak jinak má vzniknout a rekrutovat se nová láska, nové pochopení? Jak jinak by to vnímali bytosti vyšší, rozvinutější, andělské, vyšších a láskyplnějších mimozemských civilizací? Přece když někdo padá, snažíme se ho zachytit. Samozřejmě. A poslat lásku, pomoc. A Markéta pak pokračovala a říkala, tam je velmi zvláštní, Igore, já jsem se dívala i na tváře zveřejněné těch obětí. A ona řekla krásnou větu. Řekla, já tam tentokrát neviděla u nich jakoby karmickou, ona to řekla krásně poeticky, po staročesku, řekla, neviděla jsem, že by to bylo za to, že někomu v minulém životě zapálili doškovou střechu. A teď jsme to začali hledat, začali naciťovat. Já byl ve Stromovce, jemně pršelo a najednou jsem tam uviděl takový zlatý proud světla. Říkám, Marke, to tady úplně, jak jenom pomyslíš na to, ale široký, velký. Jsem ucítil, jak vlastně jest řečeno, my vám ze zhora pomůžeme, ale vy si na to musíte dole přijít. Vy si na to musíte přijít. Zákon lásky, jednoty, univerzality. A pak uvidíte to spektrum bytostí, které bydlí a žije ve vesmíru, ve vesmírech, v multisvětech. A oni okamžitě vám přijdou na pomoc. Ale zatím ještě si na to musíte přijít sami. Markéta pokračovala. Měla jsem pocit, že na nevědomé úrovni, a tohle je teď velice citlivé, co budu říkat, a budu to opět říkat s velkou obezřetností, a berte to třeba i jako bajku, nebo pohádku, nebo mystickou nějakou mystický obraz, ale ona řekla, a znovu říkám, nevyslovuje se to lehko, ale dovolím si nabídnout i tenhle pohled proto, protože všichni hledáme, proč se to stalo. A proč se to stalo těmhle lidem. A teď mluvím o obětech. A jako kdyby ta situace tady u nás už byla tak těžká a ta temnota tak nashromážděná, že čisté a dobré duše
se rozhodli, že dají oběť jakoby pro tu společnost, aby námi otřásli a karmicky si vybrali tu možnost. Znovu říkám, je to hypotéza. Nejsem oprávněn tvrdit, že to tak je, ale věřím, že smím takovou myšlenku v lásce a v obrovské pokoře vyslovit. Hovořili jsme, že se tady nejednalo o klasické karmické splátky, ale že vlastně tito mladí lidé, plus ti učitelé a dva nebo tři starší lidé, že oni vlastně si vybrali, a teď pozor, určitou oběť, že se na nějaké vnitřní úrovni karmicky, osudově rozhodli býti těmi obětmi, aby zacloumali naší společností. A najednou já jsem, přátelé, dostal husí kůži, protože jsem si uvědomil, že se to odehrálo na Palachově náměstí. Že se to odehrálo v domě, na kterém je bysta Jana Palacha. Muže, který se, tuším, že v lednu 1969, upálil na Václavském náměstí na protest proti skomírající síle národa pod sovětskou okupací a proti přítomnosti vojsk Varšavské smlouvy. Viděl, jak opadá duch, odhadl to správně. Bylo před náma období normalizace, temnoty, šedi, trvalo to 20 let. A jeho duše byla tak pevná, tak silná a tak bolavě vnímající situaci ve společnosti, že se rozhodl pro tu nejvyšší oběť. Ta oběť byla tak velká, že komunisté se pak velice snažili jí znevěrohodnit, jí pomluvit, snížit. Vymýšleli si, že měl od západních agentů dostat hořlavinu, která nepálí a nic se mu nestane. A že to mělo být jenom plané manifestační gesto, ale že ho podvedli a on uhořel. Dělali, co mohli. Ale to memento Jana Palacha je tak obrovské a tak silné, přestože na něj můžeme hledět i třeba psychopatologicky. I tento pohled je v pořádku. Ale ten člověk to neudělal kvůli své duševní nemoci. On to udělal z obavy o budoucnost tohohle národa. Já jsem si uvědomil, že někdy to rozhodnutí může být fyzické, například jako u Jana Palacha, a možná bylo u těchto bytostí. To ani v nejmenším nesnižuje vlastně význam jejich smrti. Naopak ho ještě navyšuje. Možná, víte, osud nedovoluje náhodu. Kolem osudu a nitkami a vlákny prozřetelnosti je naprosto přesně vedeno, kdo se zdržel, kdo tam měl být a nebyl, koho minula kulka, koho pouze zranila a kdo odešel. A tak jsme se bavili s Markétou o tom, že vlastně i v téhle nesmírně bolestivé události lze najít prvek velikosti, prvek vyburcování, poslední den před slunovratem,
den nejkratšího dne a nejdelší noci, den, kdy tradičně se hovoří o vzestupu temných sil a jejich vládě nad lidským rodem, nad potřebou zesílené opatrnosti nás lidí. Do tohoto zvláštní počasí 21. prosince. Bouře větrná. Někdo mi říkal, že viděl modré blesky na obloze. Tohle všechno podivné se dělo. A my vlastně jsme s Markétou si řekli, že jsme nesmírně šťastní, že jsme schopní i takhle na to hledět. Hledět na to, a znovu řeknu, v úctě, v respektu. Uvědomovat si, jak máme být na stráži před zlem. Ale nejen tím vnějším, ale tím v sobě. Tím naším zlem. A před tím, co z nás jde do vnějšího prostoru, co dáváme ven. A opravdu budíš tohle momentem, že takhle to nejde dál. Dovolili jsme příliš dlouho, přátelé. Dovolili jsme, milí spoluobčané, ličtí bratři a sestřičky, příliš dlouho pouštět stavidla nenávisti, zloby. Kolik rodin se rozhádalo, kolik přátel spolu přestalo mluvit pouze za odlišné názory. Rozumíte? Bylo to pečlivě krmeno. Bylo to pečlivě vysíláno do nás a mezi nás. A proto pro mě nemohou být autentické pseudotryzny a vyhlašování státního smutku od těch, kteří se už několik let podílejí na rozdělování společnosti. Kteří vymýšlejí nové a nové způsoby, jak oklešťovat naše svobody a hlídat naše myšlení. Selhali jste. Tam, kde jste měli zafungovat, jste nezafungovali. Za jiný názor zavíráte. Vraha jste nedokázali odhalit. Nebudu se do toho pouštět fakticky. Už se to začíná dít a je to dobře. Proč poslali 3 jednotky do Celetné a žádnou do hlavní budovy? Proč nevarovali vedení, studenty? Proč i poté, co našli pravděpodobně sekerou rozbitého tatínka a přitom ještě zastřeleného a nástražná výbušná zařízení, proč to stále vyhodnocovali pouze jako cestu do Prahy za účelem sebevraždy? Těch nejasností je tam tolik, že v případě 15-násobné vraždy není na místě, aby se nám každý den tady policie byla v prsa, dobře uberu, aby nám z jakéhosi pudu sebezáchovy neustále vysvětlovala, jak to udělali dobře. Já chápu, že ten čin na naše poměry je zcela nebývalý, že ani oni nevěděli, jestli to je cvičení, nebo jestli se to doopravdy děje. Já jsem se pak už včera v noci podíval na všechny dostupné záběry, vyšel jsem z toho šoku a už jsem si fakticky četl ten plán časový, jak to probíhalo, díval jsem se na videa. Nejsem ten, kdo má kritizovat policii, ale chtěl bych důrazně požádat o větší pokoru a zdrženlivost ze strany policie, té sebechvále, jak to zvládli. Tam, kde je 15 mrtvých, nelze hovořit o zvládnutém případu. A ještě bych chtěl, přátelé, dodat, proč nemůžu brát vážně ty krokodýlí slzy politiků? Protože jste ztratili naši důvěru. Jak máme věřit popisu a interpretaci této otřesné události, když vidíme, že do dneška jste nepřijali zodpovědnost za lži, podvádění
šizení našeho zdraví, naší psychiky, oklešťování práv svobod v době covidu. Mysleli jsme si, alespoň někteří naivnější jako já, že vy, nová vláda, alespoň něco napravíte. Místo toho jedete přesně v těch kolejích Babiše a těch poskoků dalších. A chystáte podpis pandemického zákona, který dá pravomoce WHO. Jak vám máme věřit? A k těm policistům. Já vyjadřuji respekt vaší práci a chápu, že to pro vás byla v podstatě neznámá situace, že něco jiného je cvičení a něco jiného ostrá střelba, útok na frekventovaném místě v Praze, že údajně jste někteří zpočátku mysleli, že to je taky cvičení. Rozumím tomu. A pak, když jsem tady hovořil o existenci negativních temných sil, které pro toho, kdo to do jisté míry vidí, že jsou, je to skutečné, pro mě to je skutečné a sám si na to musím dávat velký pozor, temné síly, už teď slyší, když už to je vlastně volání, proto je dobré je ani za stolik nezmiňovat. A už se blíží světlo štědrého dne, teď už to jde do světla všechno, tak je to lepší už, ta tíha není už tak velká. Pakliže byl střelec a jeho duše ovládnut temnou silou, tak je možné, že ta temná síla spolupracovala i na vašich chybných postupech, na chybném obsazení mylné budovy, nevyhodnocení, když se objevil mobil signál v Revoluční ulici. Do dneška mlžíte, jestli se zastřelil sám nebo byl zastřelen policií. Teď už převládla informace, že se prý zastřelil. Ale na jednu stranu policie, přátelé, jestli jste si všimli, tak nám podrobně říká, kterým schodištěm jak běžela, ale do dneška nezazněla jasná informace, proč je vlastně mrtvý ten střelec, ten David. Kdybychom měli brát vážně vaši verzi, tak přece vy jste v tu chvíli nevěděli, jestli je to osamělý vlk, osamělý útočník, psychopat, nebo jestli je to extremista, který je ve spolčení s dalšími útočníky a může být součástí koordinovaného útoku. Kdybychom měli brát vážně vaši verzi a věřit jí naplno, tak přece by byl extrémní požadavek dostat ho živého, abyste ho mohli vyslechnout. Pokud tedy opravdu v tu chvíli nebylo jasné, kdo to je a proč útočí. Proč byl zastřelen v okamžiku, kdy už odhodil zbraň a vzdával se? To jsou tak kardinální otázky, že opravdu nechci, aby byly zastírány nějakým neustálým, pardon, téměř chválením se, jak jste to zvládli. A řeknu to znovu, nezvládli. Je mi líto, i když proto mám pochopení. Teď ještě k tomu neporozumění našemu. Já bych vám chtěl ukázat takovou zvláštní věc. Já jsem tady dělal popisku pro poslední video, které jsem zveřejnil z Gošárny. Je to vystoupení Tibora a Marie Abelových. A tam se stala taková zvláštní věc. Já jsem psal název videa Povídání o zázraku našeho léčení a pak jsem chtěl napsat něco. Jenže já jsem si přepnul klávesnici. Já jsem tam dal, že jsem chtěl napsat takovéto anglické a, and,
On se tomu říká ampersand, neboli anglický, respektive původně latinský název pro A. Říká se tomu logogram a je používaný ve významu souřadící spojky A. A já jsem si ho tam dal, aby to bylo hezké. A pak jsem psal dál a já vám ukážu, co mi napsala klávesnice. Umíte to prosím někdo přečíst? Meditace na co? Možná jste to někteří přečetli. Znamená to meditace na boží sílu s Igorem. To zveřejním zítra ráno úplně závěrečné rozloučení na listopadové gošárně. A já jsem si uvědomil, že stačí přepnout tady klávesnici a už to píše téměř nesrozumitelné znaky. A uvědomil jsem si, že je nás tady 8 miliard a každý máme svou klávesnici. Každý máme trošku odlišná písmenka, trošku odlišnou zkušenost životní. A jak je nesmírně důležité pochopit, že to není, že by mě klávesnice chtěla napadnout, nebo se mi vysmát, nebo říkat, že jsem hloupý. Ne, ona jenom psala jiným jazykem. A když ty uslyšíš člověka, který mluví zdánlivě stejnou řečí, ale má jiný názor, bratře, sestro, tak to neznamená meditace na B069C9IU s Igorem. Vždy, za všech okolností a v různých klíčích, vzorcích a klávesnicích to vždy znamená meditace na boží sílu s Igorem. To znamená, že když něčemu nerozumíš, nenasírej se, ale přemýšlej, v jaké klávesnici, v jakém módu, v jakém fontu uvažuje ten tvůj lidský bratr, ta sestra. Co nebo proč vidí jinak? On není můj nepřítel. Možná, že naopak se můžu z jeho zkušenosti poučit, že se můžu zamyslet, proč člověk, který třeba jinak má v mých očích nějakou kvalitu, tohle vidí jinak. A cítíte, přátelé, jak se v tu chvíli úplně začíná jakoby měnit i teď v tuhle chvíli společenské klima. Jak vlastně se z té primární, hloupé, hlupácké agresivity dostáváme do zájmu o bratra a sestru. Chápete to? Chápete to, přátelé? Štědrý den zájmu o naše bratry a sestry a porozumění. Štědrý den 365 dnů v roce. Přátelé. Jsme součástí obrovského tajemství. Obrovského božského tajemství. Nevidíme zatím všechno. Vnímáme zatím náš život velmi jakoby ujařmený, nacpaný do omezujících mantinelů, vytýčený, vytyčkovaný, vykolíkovaný v nějakých jakoby rozměrech. Ale velikáni nás učí, mistři, mudrci, svatí, ti, kteří nás předešli k Bohu, příchozí avátáři, nás učí, že svět je pozoruhodné místo k životu a že mnoho duší usiluje o lidské tělo. A že my, kteří teď tady můžeme být, právě v tomhle čase, jakkoliv se nám jeví těžký, tak zažíváme velkou milost. A že je, přátelé milí, jenom na nás. Kolik z téhle milosti dokážeme použít, pobrat? Na prvním místě překvapivě pro sebe. Žádný přehnaný altruismus. Pro sebe, pro své poznání. Nejsi tu pro poznání druhých, jsi tu pro poznání své. Ale můžeš se dělit. Když nabudeš poznání, děl se. Ale neschovávej se za přehnaný altruismus, za pomoc druhým. Sám si na svět přišel,
První nádech, sám ze světa odejdeš. Poslední výdech. Před tou pomyslnou soudná stolica boží, říkal Kozina Lomikarovi do roka a do dne. Říkal při popravě, před popravou, sejdeme se do roka a do dne před soudnou stolicou boží. Všichni se tam sejdeme a budeme tam, tak říkají, zváženi na vahách nikoli našeho bohatství, naší řeči, našich hezkých slov, ale vahou našich činů, vahou našeho myšlení, vahou toho, co jsme dali světu, vahou toho, jak poctivě a jak moc jsme chtěli milovat svět, život, Boha. Rozumíte? Dělit se. Ale pouze tehdy, když máme z čeho. Přátelé, jak lépe oslavit Štědrý den? Jak lépe říct Stvořiteli, děkuji ti. Prosím o milost pro tyhle zabité. Prosím o milost pro vraha. Prosím o milost pro všechny trpící lidi na mamince zemi. A jak říkáme my buddhisté, jak jsem říkával při meditacích, na retreatech, ať jsou všechny bytosti šťastny, Eduard Tomáš, a ať ve všech světech, my jsme říkali meta, milost, láska. Láska nahoru, láska dolů pode mě, láska na všechny světové strany, do tohoto světa, do všech stvořených světů, všemu živému. Přátelé, tohle je velké nové učení lidstva. A jakkoliv smutné jsou zážitky posledních dnů, naplňují mě paradoxně také nadějí, že pod těmito ranami osudu začíná více a lépe znít gong našeho srdce. Věřím, že to je smysl příchodu Ježíše Krista, smysl rozeznění skutečných strun lásky v nás a že to je smysl našeho života. Tak jo. Tak moc děkuju. Tak to je moje povídání. Takhle k večeru 23. prosince. Ať je život, ať je láska. Děkuju.